Tak mě se ten zápas samozřejmě hodnotí těžko, protože to je další zápas, kde jsme propadli, zcela propadli. Myslím, že dneska ten výkon byl zcela nejhorší a prostě už to je opravdu ostuda. Tady předvíst takovýhle výkon a udělat takovýhle výsledek, samozřejmě jde to na moji hlavu a jsem připravený za to nést následky, protože tohle to není možné, aby jsme se takovouhle hrou prezentovali a předváděli takovýhle výsledky. Moje hodnocení je krátké.